láska hory přenáší. Na to jste tady, že? Tak jsme se přenesli, máte neskutečného prezidenta, protože já nevím, jak to udělá, no a že se na to dal. Prostě obdivuju ho, mám velký obdiv a no máme opět vlastně mě přesvědčil, že není nemožné. Nádherných zážitků, protože jsme včera vyjížděli autem do Vídně a ještě jsme neměli letenky. Ale tak a to nevadí. Ale všechno víme, jsme tady a jsme to Inčauru. Jo, na dálku to není ono. Takže děkuju za všechny krásné SMSky a jsem strašně ráda, že jsem tady. Teda, že jsme tady. Já mluvím za sebe, já nevím, jestli si rád, že jsi tady. Já jsem to teď neslyšel. Ano. No tak. Musím říct, že teda hoši se dívají hodně škaredě na mě. Jakože teda nic moc velký, to ale... To přijel další alfa samec, tak on se... Já ji mám přesto rád. Jsem strašně ráda, nebudu vás zdržovat, protože zítra mají někteří velice. Ano, všichni jedeme 8 hodin, takže prosím vás, jo, jsme tady, moc to nerozebírejte, ano. My vám řekneme všechno. Ne, já tam musím jít na Takže to je zážitek, tohle cestování, to nám nemusíme líčit, že to jste zažili. To se hodně snídaně, no. A ještě si to pamatujete, že? A všechno bylo OK, pojďte spát. Je to tu dobré? Jste spokojeni? Koncerty krásné? Úžasné, nádherný koncert, ano. Ano. Dobré, tak jeďme nahoru, počkáme, vyvezte se a... Tak dobrou noc, ráno vedoucí skupiny volají.